Technická správa komunikací hlavního města Prahy zahájí tento čtvrtek opravu části vozovky v ulici Vršovická. Konkrétně se jedná o úsek křižovatky s ulicí Moskevská až po křižovatku s ulicí Kodaňská. Jedná se o rekonstrukci, kdy počítáme s výměnou stávající obrusné vrstvy vozovky. Je to oprava po opravách vodovodní sítě. Plán je, projektová dokumentace se praví, že bychom měli vyměnit kryt vozovky, ložnou vrstvu, případně někde ještě provést nějaké sanace. A v těchto místech máme ještě udělat nějakou výměnu smyček, které vlastně komunikují se světelnou signalizací. Oprava vozovky začne ve čtvrtek 12. dubna a bude rozdělena celkem do 6 etap. Jediná etapa, která výrazněji omezí dopravu, bude v oblasti křižovatky s Moskevskou ulicí, kde je autobusová zastávka. Tato oprava musí proběhnout za plné uzavírky, proběhne v rámci jenom pouhých 3 dnů. Tato plná uzavírka není možné řešit nějakým jiným způsobem. Musí se provést plná uzavírka, objížka bude vedena směrem na Bohdalec a zpátky do Vršovic. Bude teda provedena o víkendu, čili 28. a 29. sobotu, neděli a v pondělí 30. Předpokládáme, že v tuto dobu bude v Praze minimální provoz. Po celou dobu oprav navíc nebude možné parkovat podél vozovky před úřadem Prahy 10. Řidiči by tedy měli se svými auty včas odjet. Tam jsme dali výzvu všem řidičům zavčasu podle zákona, že by měli ty vozidla přeparkovat, čili pokud ty řidiči nereagují, tak máme právo i povinnost tyto vozidla nechat odtáhnout. Celková oprava úseku Vršovické vozovky přijde zhruba na 7 milionů korun. Práce tady potrvají až do 13. května. Kristýna Svobodová, Televize Praha.